Koupíte si koně, ale po čase vás doženou obavy. Bojíte se, abyste neudělali někde chybu, které budete litovat. Mnoho z nás se do takové situace v životě dostane. A proto jsem pro vás připravila pár tipů, jak se v takové situaci zachovat. Problém není v tom, že byste koně kazili, ale protože pro něj chcete to nejlepší a myslíte si, že vy na to nemáte. Pravda je taková, že nikdo není dokonalý a každý dělá chyby. Na druhou stranu je potřeba uvědomit si, že chybama se člověk učí a proto je důležité chyby identifikovat a ponaučit se z nich. A když máte pocit, že se nemáte od čeho odrazit, tak rozhodně není od věci pozvat si někoho, kdo vám pomůže. Kolikrát může stačit tak málo a vy můžete být zpátky na cestě. I zkušení jezdci dělají chyby. Mnoho jezdců se nechá unést ambicemi a může se jednoduše stát, že uchvátají trénink a nedopadnou o mnoho lépe. Mnoho koní je poznamenáno přepracováním. Prací, na kterou ještě nebyli psychicky připraveni, nedostatkem volného pohybu, sociální interakce, pravidelnému přístupu k senu či nevhodně napasovaným vybavením. Jezdectví je cesta, která nezná konců. Každý z nás může jezdit a být okolo koní tolik let a přesto to nemusí znamenat, že všechno víme a známe. Jsou věci, kterých můžete za pár let litovat, ale bez nich byste nebyli tam, kde jste dnes. Neustále se učíme a vyvíjíme. A o tom to je. Pokud chcete udělat pro svého koně to nejlepší, pak vám doporučím pouze jedno. Učte se, zkoumejte a praktikujte. Někdy nevíme, koho se zeptat. A tak se lehce necháme unést sociálními sítěmi, kde nás zahltí informace z různých perspektiv. Díky některým prožijeme štěstí, ale i negativní emoce. Každý člověk má jiné zkušenosti, jiný pohled na svět a proto je pouze na nás, jakou cestou se vydáme. Nemusíte být na sebe naštvaný, pokud to podle někoho děláte špatně. Protože se může stát, že pár lidí to uvidí z vaší perspektivy. Co člověk, to názor. Síť může pomoci spojit se s lidmi, o kterých byste třeba neměli ani tušení. Můžete si pozvat trenéra a zjistit, jestli sympatizujete s jeho názory a praktikami. Nemusíte si za každou cenu zvát trenéra, jen proto, že má trenérský papír. Ne každý trenér musí sednout vám či vašemu koni a proto je potřeba vybírat pečlivě. Pro některé lidi jsou vhodnější klidní a trpěliví trenéři, ale jiní vyžadují něco jiného. Vše o našich rozhodnutích a sympatiích. Určitě nemusíte trénovat s trenérem, u kterého cítíte, že vám nevěnuje dostatek času a jeho věty jsou pouze prázdné rozkazy, bez vysvětlení a hlubšího významu. Pokud máte svého koně rádi, pak buďte nároční a chtějte vědět, proč a k čemu určité věci děláte. Nenechte se uspokojit pouze zkratkami, ale vydejte se přímo do nitra problému, aby vše dávalo smysl. Správný trenér musí být váš mentor, motivátor a učitel, který má chuť a snahu pomoci vám dosáhnout vašich cílů. Nemusíte být nejlepší přátelé, ale musíte mít pocit, že si můžete vzájemně věřit. Měl by vás podporovat, když si s něčím nevíte rady. Neměl by vás urážet nebo přehlížet. Předtím, než začnete společnou spoluprací, měli byste prodiskutovat společné cíle a zjistit, jestli sympatizujete s trenérovými názory. Může být dobré zjistit si něco víc o trenérovi skrz klienty, kteří s ním trénují či trénovali. Jestli se vaše cíle podobají jejich, nebo jste úplně na rozdílné notě. Může být dobré podívat se, jak trenér trénuje někoho, abyste zjistili, že je to váš šále kávy. Všem našem životě se děje z nějakého důvodu, ať už to špatné nebo to dobré. Pokud vás trápí, že nejste dostatečně dobří pro vašeho koně, pak se nebojte podniknout kroky, které vás postupně přiblíží do destinace, ve které byste se rádi viděli. A pamatujte, že kdo nic nedělá, nic neskazí.